Svou jednoduchostí, elegancí a technickými možnostmi tablety lákají děti, učitele i vydavatele elektronických učebnic. Bezdrátovost a rychlé zapnutí tabletu nabízí rychlý přístup k aplikacím a informacím na internetu v kterékoliv chvíli vyučování bez zbytečných prostojů se zapojováním zařízení a přihlašováním do systému. Velkou výhodou je dlouhá výdrž baterie. Stačí na celý den výuky a nabíjení může probíhat vždy přes noc. Děti tablet ovládají intuitivně, takže odpadá složité vysvětlování práce s technologií. Mohou pracovat hned a bez výraznějších technických problémů. Tablet je přitahuje, ale i zde platí, že záleží, o jaký druh činnosti se jedná. Při častějším opakování příliš náročných, nudných nebo nedokonale technicky zpracovaných aktivit se i tady dostaví snížený zájem. Při velmi zábavných činnostech může být zase problém rozdováděnou třídu uklidnit, takže určitě je třeba hledat zlatou střední cestu. Práci s tabletem se snažíme zařazovat pouze funkčně, tam, kde nám to dává bonus navíc oproti běžné výuce. Střídáme činnosti a hlídáme, aby s tabletem aktivně pracovali všichni žáci. Stanovíme jasná pravidla, za kterých se tablety budou ve třídě používat. Pokud rozšíříme hodinu s interaktivní tabulí o využití tabletů, otevírají se nám nové zajímavé možnosti. Především vše, co je vizualizováno na interaktivní tabuli, může probíhat také na tabletech jednotlivých žáků. Prezentaci, kterou učitel připraví pro interaktivní tabuli, lze otevřít na žákovských tabletech, nechat žáky s prezentací pracovat a na tabuli provádět kontrolu. Smart Notebook pro mobilní zařízení má trochu zjednodušenou podobu oproti klasickému Smart Notebooku. Zejména neobsahuje možnost zobrazovat flashové prvky, například toolkity, předpřipravené šablony pro některé druhy cvičení. Při přípravě prezentace proto využíváme raději jen základní nástroje a objekty. Pokud jste zvyklí toolkity používat, lze udělat verzi prezentace na tabuli s toolkitem a žákům připravit prezentaci, kde bude toolkit nahrazen ručně zpracovaným cvičením. Žáci mohou velmi snadno přetahovat objekty a klikat na ně. Problematičtější, ale možné, je psaní textu. Lze využít dotykovou klávesnici nebo vpisování textu prstem, ale to jen při větší velikosti písma. Menší písmo lze vpisovat, pokud použijeme stylus. Pokud budete při práci ve třídě využívat zakoupené výukové aplikace, vždy nejdřív aplikaci sami pořádně prozkoumejte a zvažte, zda je z metodického hlediska vhodná. Stává se velmi často, že aplikace špatně pracuje s chybou, rychlost aplikace není vhodná pro věk a schopnosti vašich žáků a podobně. Existuje řada zdarma dostupných aplikací, které podporují kreativitu dětí. Žáci mohou tvořit vlastní elektronické knížky, autotesty, komiksy, filmy, fotografické koláže. Složitější kreativní činnosti lze s úspěchem vyzkoušet i u studentů středních škol. Na hodině španělské konverzace na gymnáziu v Rokycanech žáci zpracovali komiksy se základními konverzačními tématy. Komiksy doplnili vlastními fotografiemi a texty. Hotové zaslali e-mailem na adresu vyučující, která komiksy promítla přes dataprojektor. Studenti nahlas přečetli zpracované rozhovory a společně byly opraveny případné chyby. Při přípravě komiksů neměli studenti v podstatě žádné technické problémy. Vše zvládli intuitivně, a to i přesto, že tablet měli na této hodině v ruce poprvé. Dnes ještě nevíme, zda za pár let děti místo těžké aktovky ponesou do školy jen tablet a svačinu. V každém případě školu bez technologií si už asi představit nedokážeme. Proto sledujte technické novinky, jejich možnosti a hledejte ty z nich, které vám a vašim žákům přinesou při učení největší přidanou hodnotu.